Tak Martine, moc gratulujeme k dnešní výhře. Supermanská čepice už není, ale supermanský průlet to tam byl, tou útočnou třetinou. Tak pojďme možná k tomu vítěznému gólu nejprve, protože to byla velká paráda. A tak tam to začalo u Zikyho, kdy se výborně uvolnil a posunul mi to tam vlastně do prázdna. Já jsem to jenom nakopnul a zkusil jsem štěstí se tam nějak probojovat a naštěstí to vyšlo. Ten zápas měl několik různých tváří, začátek z vaší strany pro vás asi byl strašidelný, protože po necelých 7 minutách to bylo 0-3. Tak 0-3 není úplně příznivý stav, v kterém se hraje. Nevstoupili jsme do toho utkání dobře. Myslím si, že jsme to trošku podcenili a Chomutov trestal naše chyby a vlastně jakou chybu jsme udělali, tak z toho Chomutov hned vytěžil gól, takže bylo to celkem rychlý a naštěstí jsme pak snížili jsme díky přesilovce 5-3 a 5-4, takže jsme byli zpátky ve hře. Bylo nějak těžký věřit, že se to třeba dá otočit, protože ty vaše góly přišly i relativně brzy, bylo to v té první třetině, což bylo asi důležitý, že jste obě ty přesilovky využili. Tak říkali jsme si, že máme spoustu času, že ještě nic nekončí a jak jsem řekl, bylo dost času na toto s tím utkáním něco udělat a rozhodně jsme se z toho nehroutili. A nakonec tady vítězství v zápase, který byl asi hodně důležitý, co se týká vývoje baráže, protože kdyby Chomutov tady vyhrál, tak vás vlastně přeskočí v té tabulce, takhle byste naopak odskočili. Řekl bych, že to byl velice důležitý zápas, nicméně tím to nekončí, musíme jít dál k dalšímu zápasu a jít se za svým cílem, ale jsme za tady tu díru hrozně rádi. Ještě úplně poslední otázka, takhle hezký gól dal si někdy, protože to byla aspoň od nás tam zezora velká paráda. Možná v přípravce. Nespomínám si, no, tak padlo to tam a jsem za to rád. Hlavně, že jsme to udolovali takhle a otočili. Okay, nechceš si ty důležitý góly nechat patentovat? V loni si to tady s velkou slávou propal proti Karlovým Varům, teď zase po roce takováhle paráda proti Chomutovu. Tak zaplať mámu za to, že to k něčemu je, aspoň ten gól, že to není úplně v utkání, kdy třeba prohráváme o 4 góly. A moc si toho gólu vážím, nicméně vážím si hlavně té výhry, protože otočit to z 0-3, to je jako malý zázrak, bych řekl. To je mnohem cennější než nějaký gól. Jsme si v baráži vyzkoušeli prakticky všechny druhy zápasů, ty, kde jsme vůbec nedali branku, ty, kde jsme kontrolovali zápas, ty, kde jsme vedli 4-0, pak jsme vyhráli 4-3 z nudlí a ty, kde jsme taky prohrávali 3-0, tak myslíš si, že to je výhoda do zbytku baráže, že už prostě máme zkušenost s každou herní situací? Jo, tak hráli jsme už za všech možných stavů a důležitý je, že jsme to nikdy nevzdali a furt jsme bojovali, si myslím. Doma s Pardubicema nám to úplně neklaplo, tak co čekáš tam u nich? Jedete tam s respektem nebo jak tam vůbec jedete? Tak s respektem. Jedeme tam hlavně ubojovat nějaký ten bod a vůbec bych nebral ohled na to, jestli jsou to Pardubice nebo nějaký jiný tým. Jedeme další zápas a jdeme bojovat. Martine, řekni jsi teda, že když jsou v prvních 7 minutách, že se nepřipouštěli, že to je prostě naručník. Nikdy to není naručník. No, naštěstí to bylo ze začátku utkání, takže bylo spoustu času, jak už jsem řekl. A bylo super, že jsme to nevzdali a takovýhle zápas, myslím, že ten nás může hodně posílit. Co bylo jinak na prvním zápasu s Chomutovem, teda kromě toho, že jste teda dali gól, ale že to se to vybylo. No, tak asi, že jsme fakt ten gól dali, no, protože že jsme snížili hlavně, to byla ten hlavní bod tady toho zápasu, kdy jsme snížili 5-3 a pak v zápětích 5-4, takže Chomutov se mohl začít trošku bát a vrátili jsme se tím do zápasu.